nevejde se nám to tam, no. Je to malý. Další. No proto to je přesně o tom, no. Když jsem říkal, že... On říkal o benzinky a tohle to jenom není benzín. Ty furt řešíš parkoviště, já si řeším o benzinky a proto vznikají ty nesrovnalosti. Tak něco řekni. Co mám říkat? Tak jako já vám, kde bude ta benzínka? Tady, hele, benzínka. Jsme zase nepřijeli, že jo? Těma hranicema jsem teda dala telefon Jardovi, protože říkám, jaký hranice, když už dávno jsme že všechny přejeli. My jsme se tady dobře bavili, já jsem se mohla počůrat smíchy. Protože hranice už dávno nevypadá, jako že tam stojí celníci. No, jo, protože jak jste si domluvali, Jarda říká, no já už jsem v Rakousku. A Víča říká, já ne. A on říká, ty musíš taky být v Rakousku. Vylezte, ne? Jo, pořád se chcete ubytovat. A teď jste vevnitř. Ok, room with big beds, ok? Big beds. No, Francesco Barreco. Francesco Barreco. Barreco. Ano. Tak Matěj, dobrý, jo? Ne, proto, Vojto, proto si vzali mě, že jo, abych jim pomohl. Tak se značení, ty vole, 601, 618, ty vole. Jdeme na večeři. Mamka říkala, my už s babičkou jdeme a my jsme ujeli, ale jsem se stejně nevejdu. Musím říct někdy tam. Dobře mu je. Jdeme. Dobře. Hele, dáme to tady.
Akorát my máme jenom vidličku a vy máte jenom, že? Ale jako my můžu. Špagety se spáli u lejma rajčatama, máčku a česnekem. Konečně klid. Já konečně klid. Štěvě je to zpět. Tady vyvolávali duchy taky, ne? Ale to je v tom kouření. A ne, tak je potřeba jako poznávat. To je jasný.